Zdravíčko, v minulém díle jsem si začal vyrábět Tinkers nástroje konečně a teďka se podíváme na spoustu změn, které se udály od minula. Za prvé, dokraftil jsem si ten nejvyšší jetpack už, Flux Infused Jetplate, takže teď konečně se mohu vznášet na místě nehybně, můžu, taky je to dost rychlé a obsahuje to charger, tady to nestíhá těžce, obsahuje to charger, který nabíjí vlastně ty všechny věci, které já mám v inventářích. Takže se mi tu dobíjí všechny mé nástroje, taky se mi dobíjí magnet, který jsem si vyrobil. Vyrobil jsem si rogalo, abych mohl klouzat, i když to až teď zruším, to jsem využíval hlavně u těch předchozích jetpacků, které pomalu klesají, když se nic neděje. Vyrobil jsem si taky knapsek, abych měl úložné místo. Vyrobil jsem si komplet Travelers, v podstatě sadu věcí pro Tinkers Construct, jakože brnění, protože jsem chtěl high jump a high step hlavně. Pak mám taky ten pásek, který přepíná hotbar a mám rukavici, na které je naházených 500 redstoneů, aby měla haste a tím pádem mi urychlovala případně kopání. Chci si to vyladit tak, abych, když tam tu rukavici budu mít, tak abych kopal ultra rychle a když budu potřebovat jemnou práci, aby se mi nestalo, že ukopnu dvě kostky na jednou, tak si tu rukavici sundám a budu kopat vlastně pomaleji. Knapsek, pak taky jsem si vyrobil Miner's Backpack a Digger's Backpack z Forestry, které automaticky, když člověk kope, tak se do nich automaticky oni do sebe vlastně stahují. Například to je ten Digger's Backpack, takže do něho jde cobblestone a dirt, se do něj vlastně ukládá automaticky, takže nezabírá místo v inventáři, když se kope. A Miner's Backpack, tam něco je, tam se vážou orečka automaticky. A pak taky jsem si vyrobil White Backpack z Projectu Red, což je nějaký prostě backpack, taky jako další úložné místo prostě univerzálně. To by byly tyhle ty věci, jinak ten přepínač páskový dost blbne, má to být na klávesu J v mém případě a nepřepíná a vypozoroval jsem, že to nepřepíná, pokud stojím nehybně, pokud se hýbu, tak se to dá přepínat. Jo, člověk se musí hýbat, v tom je ta finta. A ještě navíc to teda někdy přeskočí dvakrát. Jinak tyhle věci, na pikek jsem si hodil silk, jo, abych měl silk touch, ještě mi zbyly tři modifikátory. A cleaver jsem na všechny modifikátory, co tam byly, jsem naházel kvarc, vlezlo se tam 360 kvarců a mám teď attack damage 42 neboli 21 srdíček na jedno seknutí. A to ještě vlastně by se dali ještě ty modifikátory přidat, ale zatím to nehrotím. Ostatní věci jsem zatím nepřidával, nic zůstaly, jak jsou, ještě je zkoumám, jak fungujou. Vyrobil jsem si Horn of the Wild z botanie, což je taková věc, na kterou když se troubí, tak ona všechny kytky v okolí vytrhává. To jsem použil, potom si možná ukážem, ještě asi ne v tomhle díle. Začal jsem si dělat plošinku pro můj domeček, teda na mé základně, kde ještě dohromady nic není, takže není co zatím, ale na to jsem použil ten horn. Ještě se podívám ten druhý hotbar, jestli tu něco pozoruhodného je, to všechno jsem vyráběl minule, takže akorát wrench jsem si udělal, aby mohl nastavovat věci a to by bylo zhruba všechno. Tady mám tu Ender Quarry připravenou, na ní ještě nedošlo, ještě netěžila nic a jo, tady mám, to jsem říkal, dobrý. Tak a tím pádem jsem slušně vybaven, co se týče už zařízení, nebo jak to říct, nástrojů, tak. A Spike tady udělal velký převrat, celé emičko je teďka přesunuté do pořádného velkou verze. Tady tedy je základ budoucího MI systému. A tady jsou pak úložné prostory. Tady je 32 těch driveů, MI driveů. Tady je
dalších 32 MI driveů přichystaných, což znamená, jeden MI drive má 10 disků, takže 320 disků v jednom, 640 disků celkem, a na jeden disk se vejde maximálně 64 itemů. Takže 640 x 64 to je 40 960 itemů druhů. Jo, ne množství, ale jakoby rozdílných položek. V ideálním případě, pokud žádný z těch disků neobsahuje tolik, nebo ne disků, ale žádný z těch itemů není tolik, že by přetekl až do dalšího zase pozice pro další item. Jakoby. Ale teoreticky řekněme něco kolem 40 000 položek by tu se dalo uložit, kdyby byly všechny ty drivey plné. Takže já bych tu začal tak jenom zkušebně zatím nalehko rozvíjet nějaký autocrafting masivní, jsem si říkal. V kreativu jsem to trochu postudoval, takže bych to tady zkusil. No tak přepni se, hardbare, tam a zpět, tam a zpět, no tak, to je hovat, tak. Chci se podívat pod podlahu, jak je tu, aha, tady má podlaha jenom jedna vrstva. Takže když budu chtít táhnout v podlaze tady ty kabely, tak to bude složitější. Tady vede, jak to, že tu je, jo, on vede skrz, ale to může tak daleko, jo, to je Futura Block, to není, ha, nachytal jsem se. To není MI controller, to je jenom dekorační věc, Futura Block, jasně. A tady jsou teda tyhle ty covery. Jo. Takže pokud bych to chtěl vést podlaze, tak bych musel coverovat budíš. Tohle je dense cable, takže tu máme 4x32 kanálů k dispozici, které vedou do centrálního MI systému. Musím tu vyrobit crafting CPUs, postavit jich X. Každé CPU může craftit jeden job kraftící, který se může skládat z podjobů, o které se starají crafting coprocessors. Takže nevím, jak to tady prostorově uspořádám a tak dále. Řekněme tedy, že bych to tady že bych to kraftil kolem. Já jsem představoval, že by se tu dalo jít takovou možná nějakou uličkou, kde by byly po stranách ty kraftící CPU, na kterých by bylo vidět, co zrovna kraftí. A za nimi pak by byly řady těch molekular assemblerů. Tak jsem se vybavil věcmi z Applied Energy Sticks. A zkusil bych to tady nějak zatím tak nějak bajvoko zapojit, jak to bude vypadat. Takže jsem si tady postavil experimentální návrh, jak by asi mohl vypadat jeden element. Bude tam víc těch molekular assemblerů kolem každého toho MI interfejsu, ještě budou další assemblery. Ale principiálně dole je crafting storage a nad ním jsou interfejsy a kolem nich assemblery. MI má takovou šikovnou vlastnost, že vlastně jakoby propouští data i napájení skrz své kostky. Takže díky tomu, že se to všechno dotýká, tak je to, jako by to bylo všechno na jednom kabelu, je to propojené. A z kabelu to žere 4 kanály, protože jeden kanál ten crafting storage a další kanál každý interface, takže 1, 2, 3 a tam je čtvrtý interface, takže 4 kanály. 8 věží na jeden tenhle ten dense cable, jestli dobře chápu, ano, ano. Teoreticky by tady mohlo být teda 8x4, 32 takovýchto věží, tím pádem by se dalo craftit 32 věcí současně, 32 jobů kraftících, což si myslím, že je až. To znamená, na jeden tenhle ten kábel bychom mohli navěsit 8 těchhletěch věží, což je 8 jobů. A to si myslím, že je tak akorát, protože ještě další kabely zase budou využité na
ne na kraftění přes molecular assemblery, ale na výrobu jako typu alloy smelter a podobně, na spolupráci se stroji, nikoliv na crafting, ale na nějaké, nevím jestli to má název, prostě vyrábění věcí ve strojích automaticky. Takže já bych zatím teda zapojil jeden tady ten kabel, aby vzniklo 8 tady těch crafting storageů, neboli crafting CPUs. S tím, že tady dole se to dá pak ještě zase rozšiřovat, dají se tam dávat koprocesory a crafting monitor a takové věci, to se pak ještě vyladí. Takže si teďka jdu, když tady mám tu věž, tak si do ní jdu dát, nasypat, vlastně udělám si craftingy na ty kabely, na tady ty crafting storage, MI interfejsy a molecular assemblery, abych je mohl autocraftit. Tady máme pattern terminál, takže v něm si vyrobím, budu potřebovat světle modrý dense cable. Jo, ale tady nejsou, jo, protože jsou tady a je musím vrátit jenom do systému takhle. Ještě jednou, světle modrý dense cable, jo, takže si na to uděláme pattern. Výborně, ten strčíme tady do interface terminálu, kde už mám hromadu věcí. Takže mám tu pattern na blank pattern, na smart cable, na covered cable, na dense cable a z něho odvozený ještě potom světle modrý dense cable, protože se napojí vždycky jenom ty kabely stejných barev, tak jelikož tam mám light blue, tak budu muset, vycraftíme si jich, já jich budu potřebovat pár, no možná 10, vyjde to, nemáme glass cable, takže bychom si udělali crafting i na glass cable a já budu chtít dense a to modrý, jo, jde 10. Není. Quartz fiber, aha, tentokrát, no. Takže já si nejdřív vyrobím pattern, asi se to jmenuje, jo, blank pattern. Dalších 10, jestli to zvládne, zvládne. Takže si zase vyrobím pattern na fibriky a dám je do interface terminálu. Tak. A co včil? Už mi dáš ten kabel, den sojí, 10 kousků, paráda. To bude sice dlouho trvat, 300 bajtů vlejdem se. A jo, tak to šlo rychle, docela 8, 10, co? Nic. Chtěl jsem jich 10, ne? To je dense cable, smart cable, jo, jo, to je dobře, a tu je další 8, jo. On jich vyrobí 16, protože se dají po 8, jasné. Tak, vycraftěno, takže kraftovací věžička funguje přiměřeně. Ono by to mohlo úplně se dotýkat asi a sdílet ty molecular assemblery. Nevím, jestli to je dobrý nápad nebo špatný, ale kdybych to tak udělal, tak potřebuju vlastně vždycky objedno by to muselo být, čili tady byl jeden, dva, takže dense cable dalších aspoň 10, zvládneš to, nezvládneš, black wool, no jo, nemáme vlnu, tam je zrovna black wool a jak to tu je s ovcema, kde se tu bere vlna? Podíváme zde, tady jsou ovce nějaké, sbírá to z nich něco, sbírá to z nich vlnu, super. Tak pobereme hromadu vlny, co se mi vejde do inventáře. Ještě něco hodíme sem, klidně. Tak, bude to zase hned stříhat.
Nezdá se, že by je to nějak střihalo. Tu je Rancher, jo, ten by měl, ale vypadá to, proč nerančuje. Elektřinu má, ale work neworkuje. Jo, už asi jo, už jede ten dlouhý idl, jo, už tu asi i ostříhal ovci. Dobrý. Takže mám spoustu lny. No, spoustu asi zrovna ne, ale budiš. Kterou teda nasypeme do MI systému. Ježíš, ježišmarja, ten jetpack, to je fičák. Bude to takhle? Jo. Takže vlna je tam, akorát že bych to předělal, ten pattern, totiž on je tam na černou vlnu udělaný, protože byla černá vlna v systému a myslím, že to není tak inteligentní, aby to použilo jakoukoliv vlnu. Ono se to bude snažit používat tu barvu, kterou jsem tam dal, předpokládám. Aha, cool, tak on vezme libovolnou vlnu, chytrej, dobře. Tak jo, tak si craftneme dalších 16 vlastně denská blů, doufám. To bude 8 věží, každá věž má 3 MI interfejsy a jeden MI interfejs vládne 9 předpisů. Takže to by bylo 8 x 3 je 24 x 9. 180, 4 x 9 je 36, takže 200, nějakých 200 receptů by se tam mohlo vejít. Co si myslím, že je slušné. Kdyby to bylo třeba rozšířit, tak by mělo být možné zase ještě prostě přidávat ty MI interfejsy, jo, to se uvidí. Dobrý, takže tak. Takže teď ty crafting storage, no, kilový crafting storage je málo. Ten je jenom na experimenty, že jo, ideálně bych tam dal rovnou 64 kilový crafting storage. To znamená udělat si zase paterny na ty 1 kilo, 4 kilo, 16 kilo na ty, jo, víte, co myslím, na storage prostě. Takže to si dáme, kde to sem, ve dvojice. Tady je ještě 9 kousků, ok, takže bychom si dali, to se jmenuje crafting storage nebo tak něco, a kdybych šel na ten max, tak budu potřebovat 64 kilový storage komponent. 64 kilový storage komponent je takhle, takže začneme od kilového standardně. Máme věci v systému? Nemáme. Kilový komponent, co mi chybí? Že už mi chybí Certus Quartz? Ne, teď to vyšlo. On používá Pure, no. A my bychom mohli použít obyčné. Jo. Výborně. Takže kilový storage komponent, máme na něj pattern. Takže máme celou hierarchii těch storage komponentů. Jak to tu je? 1 kilo, 4 kilo, 16 kilo, 64 kilo. To se pak ještě přeřadí, aby se to na závěr nezavazilo. Já zatím neřeším, který z ten interface je který. Já si zase teda vyrobím pár, dám jich 10, jo, půjde to, a tam je pure zbytečně asi zase. To bych možná předělal. Takže bych si tady vytáhl ten pattern a on se dá, buď se dá, myslím, přepsat, nebo se dá jenom na prázdno v craftingu vyčistit, jo. Já ho vyčistím a znova ho tady použijem a budu chtít najít teda právě ten pattern prázdný, předepsat ho tady a dát mu místo pure, mu dát obič se. Tak. Jo, paráda, funguje to takhle. Vložíme ho opět zde. Budu potřebovat ty crafting storage 64 kilové a budu jich potřebovat 8.
A už jsme. Takže 3 engineering procesory mi chybí. To se zvládne. Quartz glass a redstone. Na redstone jsem pohořel. Dobře, engineering procesory, diamantová věc. Engineering procesory si myslím, že není problém. Ty si myslím, že budou... Ne, ještě. V tom mém patře takzvaně. Tady by mohly být skladem. Jinak stačí přihodit diamanty a ony začne vyrábět, ale tady jsou. Je jich tu dost. Já je odsaď všechny vydám. Aspoň stek. A naházím. Já tady vydám všechny. Tady vydám, co se vejde. A naházím to do MIčka. Pro redstone bych si zaletěl do Milénia k Tulákovi. Zapnu si. Protože Tulák chystá mega masakr systém pro v podstatě těžbu a všechno. Tady má udělané lasery, laser drilly. A jimi těží, jo, tu někde vítal, že jo, jo. A jimi těží prostě všechno. A tady si to postupně nějak zpracovává a třídí a končí to zde v DSU, Deep Storage Unitech, uloženo. Takže teď jde o to najít tady někde redstone. A tady máme redstone dostatek evidentně. Wow, ale jasné, nevadí, berem všechen. Takže tam naházím ty redstony. Nenaházím, naházím, tak. No, já jsem chtěl ty 64-kilové crafting unity, těch jsem chtěl 8. No, paráda, takže už to má všeho dost, ale to má 2 kila, on to nezvládne. Takže si, kdybych si vyrobil jeden crafting, vejde se to, takže já si vyrobím jeden, šlo to rychle, paráda. Ten 64-kilový tam teď odnesu. Vyměním ten kilový za 64-kilový. Aby byla kapacita velikánská. A teď už můžu vykraftit ten zbytek. Takže ještě 7 64-kilových. A už se to vejde, 2,5 kg to zabírá. CPU mám jenom jedno, takže jeden. Stihnu se nahoru podívat, jak to tam kraftí. Jo, jestli to nějak rozhazuje, nebo jak to tu vypadá. Tady kraftí teď ty 1 kg, no jasně, on nerozhazuje, protože já nemám procesory žádné. Jo, takže to bude trvat asi. Já budu chtít k tomu coprocessing unity, aby se dali paralelně dělat věci, jo. Jeden, objedno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ne, ten ne, tak to, a proč ne? Protože to je ten jednokilový. Já chci tady ten 64-kilový. A ty coprocessing unity teda dáme takhle. Ale Shadran dostal nagu. Zase Skype u mě. Tak, tohle vypadá OK. Zatím to svítí jak má, takže to uznal, že to je OK. Takže na každý z nich by měl přijít MI interface. A mezi nima dáme tam takhle. A chci zkusit taky, co se stane, když to vlastně tady budou sdílet. Tady ještě teda vyznačíme, že tady budou zase
znova ty interfejsy. Na Skypeu je velký provoz. Ještě bych to dal zase zde, zde, zde a tak dále. A nahoru zase ještě tohle. Jaj, vrhnul jsem vejce. Tak, takže teď je tu 6-8 craftingových něco. Kam to dáme, kde jich je nějak hodně těch molekulárních assemblerů. Já můžu nastrkat třeba sem ty věci. Zatím je to jedno, optimalizace žádná. Takže všechen crafting někde je, je tu koprocesor, aby to šlo. A ještě před to bych teda dal všude ten... tady mi zbyli, to nevadí. Ještě bych před to dal všude ten crafting monitor, aby bylo vidět, co dané kraftící CPU dělá. Quartz glass jest, takže si ho nechám vyrobit 10 zase třeba a nemáme sklo obyčejné. Ha. No, tak to bude horší, protože na to si crafting nevyrobím, ten se musí vysmeltit. Takže si vezmu, haha, ani písek pořádně není, no tak to je vtipné. Takže všechen písek přeměním na sklo. Já mám pocit, že jsem někde nějaké skla viděl. Nějakou hromadu docela. Tady někdo něco pálí, dáme si furnace, šup ho tam. Teď bych si hrát na 8 vyrobil. Půjde to. Glowstone, jeden glowstone mi chybí. Jeden glowstone, dobře. Takže zase k tulákovi pro nějaké glowstony. Tady je glowstone zrovna nějaký, takže vezmeme si dva steky. Doufám, že jsem správně pochopil, že ty deep storage jsou taky vlastně veřejné, že tulák je má v záměru později napojit stejně na to společné míčko. Takže snad mu neberu z jeho nějakých zásob. A jak to namlít co nejšikovněji? Aha, glowstone by mohl být u včeliček. Takže se zajdu podívat ještě k včelkám a nebudu rozdrtit tady ten glowstone, co mám. Ještě možnost, takže tady jsou včeličky. A glowstonek tu není. Dobře. Tady je akorát diamanty a tak dále. Pravděpodobně tu někde ještě, je tady ještě taky něco je ze včelama. Není tu náhodou, ale tady asi ne. Dobře. Takže tady ne. Tohle jsou induction smelter pulverizer. Paráda. OK, takže tady bude stačit. Já bych jich teda... Jeden stek rozemlel? Jo. Kdybych je dal teda zde, tak by se měli napojit. Takže to bychom jsme měli. A můžu si vyrobit ještě kavry a celé to tu zakavřit, ať je to efektní, to by šlo. To jsou stone bricky. Můj vlastní crafting. Je? No proto. To máme panel a z panelu by mělo jít udělat cover. Kamru mnoho. Ježiš,
letěla pilka. Takže to tu zkusíme pozavírat. Ojojojojoj, to ne. Tak. Zase? Kam jsem to dal? Jo, tady. Ach jo, to je zase operace. Ne. Tak, a kostky nemám, mám. Tak, paráda. Takže základní autocrafting prohlašuji tímto za hotový. První verze, první nástřel. A kdybych chtěl dalších 10, tak už nemáme sklo. Tak ještě těch 10 tam rozdělím. A příště si zkusím pohrát s, jo, to už jsem u reaktoru. Příště bych si zkusil pohrát s, jak jsem to říkal, jo, že to propojím, co? Tak zkusíme to tak udělat. Můžem. Příště bych udělal právě to zpracování, už ne crafting, ale zpracování v pecích a podobně, takže právě výrobu potřeba toho písku zrovna. Tak. Takže tady máme mocný kraftící systém. Nevím, jestli to je nesmysl, jak jsem to zapojil, že to sdílí ty molekulární assemblery. No, uvidíme. Dobrá, takže dlouhatánský díl, samý crafting, uvidíme, co zase z toho nastříhám, jestli se mi zadaří. Takže zatím se mějte.